Tak já ještě navážu. Ono vlastně tenhle ten projekt předcházel tomu projektu velkému Divland, který řešíme, ale vlastně v tomhletom projektu, který teda byl z programu Toucher Epsilon a zase v celkem jako širokém kolektivu kolegů, možná jsem i na někoho zapomněl, ale ty hlavní, co tu ještě sedí, tak ti tu jsou zmíněni, tak jsme vlastně jako otevřeli otázky, na které navazujeme právě třeba nejen v tom projektu Divland, ale i v dalších tématech, kterým se věnujeme. My jsme to, a to bych se neměl možná, trošku mě to uklidňuje ta vzpomínka, když jsme tenhle ten projekt psali, tak vlastně v den, kdy se uzavírala ISTA, tak jsem ráno jako sedl, projekt jsem napsal a prostě odpoledne se to odeslalo, takže k tomu zítřejšímu jako deadlineu zase na ten program PP, že jsem ještě jako klidný, že nemáme prostě zdaleka všechno jako hotový, že vím, že se všechno dá ten poslední den stihnout, když to máte dobře rozmyšlený. Nicméně ty cíle právě v tomhletom projektu byly velmi jako vágně a dost jako nabubřele definovaný. A sice, že nám šlo vlastně o nějaké komplexní zhodnocení geodiverzity, biodiverzity na krajinné úrovni, vlastně zase na úrovni celé České republiky. A zároveň takovým tím praktickým cílem bylo vytvořit opravdu jako podklady, které by fungovaly jako nějaké prostě exaktní, podložené a zároveň jako opakovatelné vstupy třeba po nějakém rozhodování o prioritizaci v ochraně přírody a podobně. Takže já přeskočím tedy z těch postupných kroků k těm vlastně konkrétním analýzám, které se zaměřovaly na analýzu diverzity neživé přírody, geodiverzity, analýzu potom to, co nám teda zabralo asi nejvíce času v té vlastní druhové diverzity, případně habitatové, se kterou jsme se teda vypořádali v celku jako rychle. A na tyhle ty vlastně úvodní analytické práce potom nastoupily nebo navázaly takový komplexnější způsoby řešení hodnocení antropomíry, antropogenní transformace a fragmentace a to celé vyústilo právě v hodnocení jakési vlastně intenzity ochrany přírody v kontextu právě toho potenciálu, který s pohledem biodiverzity vidíme. Na začátku tedy jsme, když přeskočím ty úplně úvodní rešeršní třeba části nebo nějaké hodnocení, vyhodnocování vstupních dat a podobně, tak co se týkalo té analýzy geodiverzity, tak jsme vlastně jako se divili, že dosud, tak jako třeba v jiných zemích, se pracuje běžně s nějakým exaktním hodnocením pestrosti neživé přírody, tak v České republice zatím nic takového zpracováno nebylo, až teda na nějakou výjimku třeba mé jako jedné studentky, diplomantky, která to zpracovávala v rámci diplomky. A jednoduše jsme vlastně ty proměnné, které popisují nějaké gradienty neživého prostředí, analyzovali, popsali prostě z hlediska jejich vzájemných vztahů a výsledkem byla jakási prostě RGB syntéza nekorelovaných charakteristik těch prostě abiotických gradientů, které jsme následně segmentovali v takovým prostě takovým specifickým postupem objektově orientované analýzy obrazu, abychom vytvořili prostě prostorové jednotky, segmenty, které budou vlastně co do těch vnitřních podmínek z hlediska gradientu, třeba klimatu, reliefu, substrátu a podobně, aby byly co možná nejhomogenější. Tak takhle vypadal výsledek té segmentace, a který, když jsme potom klasifikovali co do pestrosti těch podmínek, vlastně nakolik se nám ta míra těch vlastně té heterogenity reliefu, heterogenity klimatu nebo substrátu v těch jednotkách vlastně liší, tak z toho vznikla prostě takováhle jednoduchá mapa souhrné geodiverzity, kde vidíme logicky třeba v těch územích, které jsou prostě plochá, z hlediska klimatu taky prostě homogenní, co do substrátu podobně, tak jsou logicky třeba někde v nížinách, zatímco ty, já nevím, vertikálně pestré území vázané na nějakou pestrou litologii, tak ty vykazují logicky vysokou geodiverzitu i z hlediska třeba nějakého topoklimatu a podobně. Na tenhle ten v celku jako izolovaný úkol, ale navázali díky teda získání těch všech možných informací o charakteru těch podmínek prostředí, nebo spíše, dejme tomu, těch abiotických podmínek, analýza biodiverzity. A tam už jsme vlastně jako se začali potýkat celkem jako komplikovanými otázkami, jak k tomu přistoupit. Ale ta původní myšlenka byla v celku jednoduchá. Když se podíváme zkrátka, nebo typicky, jak když chceme vyhodnotit diverzitu druhů nějaké třeba taxonomické skupiny, tak zkrátka vytěžíme
nějakou nálezovou databázi, v našem případě ENDOP, který spravuje Agentura ochrany přírody a krajiny. Procedíme to nějakou prostě nějakými prostorovými jednotkami, typicky se zase používají nějaké takovéhle prostě pravidelné sítě a vyplyne nám z toho, kde tedy kolik jakých druhů bylo zaznamenáno. Ale logicky tohle to většinou často odráží mnohem více tu míru nebo intenzitu mapování, než tu reálnou distribuci druhů, tak kde je známe. Takže nemůže nás překvapit, že třeba okolí Budějic, kde sídlí prostě biologická fakulta, nebo prostě tady, já nevím, blízké okolí třeba Prahy, Brna a podobně budou, nebo lednické rybníky, kam jezdí zkrátka všechny jako terénní cvičení všech přírodovědeckých fakult, tak tam, když se prostě myhne takhle jako na podzim nějaký prostě jespák, nebo to, který se tu ocitne jednou za 10 let, tak ho prostě hned jako začárkuje do ENDOPu nebo do biologu prostě 15 jako ornitologů, který se tam v ten moment vyskytují. Takže tohle to vlastně nemůže nikdy reprezentovat tu reálnou distribuci diverzity napříč těmi taxonomickými skupinami. A my jsme tedy k tomu chtěli přistoupit spíš z pohledu vyhodnocení celkové biodiverzity, jakési potenciální biodiverzity těch jednotlivých skupin, ke kterým máme logicky nějaká jako rozumně dostupná data. Vybrali jsme tedy řádově nějakých 170 druhů vesměs tedy živočichů napříč těmihletěmi taxonomickými skupinami. A na základě těch jsme vlastně analyzovali jejich jako distribuci v prostředí, no v krajině s ohledem na vlastně biotopy, ve kterých se vyskytují, nebo obecně ty podmínky. Vybírali jsme, to jsem zapomněl ještě zmínit, druhy buď to s nějakým indikačním potenciálem, nebo prostě indikačně významné druhy, případně ochranářsky zajímavé, aby zkrátka k tomu výsledku, ke kterému dospějeme, byly co možná tedy jako takové jako nejrobustnější data. A pak jsme vlastně na základě toho modelování potenciální distribuce druhů testovali jejich vztah k jednotlivým podmínkám prostředí, odezvu tedy těch jednotlivých proměnných parametrů, které vlastně definují vůbec to, kde ten druh konkrétně se vyskytuje, kde se mu zjednodušeně líbí více či méně. A výstupem byly vlastně dílčí mapy potenciální diverzity jednotlivých taxonomických a zároveň funkčních skupin, takže třeba v případě motýlu jsme zároveň zpracovávali dílčí modely pro teda jednotlivé druhy, ale potom jejich jako jemnější syntézy třeba pro lesní motýly, motýly mokřadů, motýly skal a stepí a podobně. A tímhletím způsobem jsme vlastně zpracovali tedy potenciál distribuce nebo výskytu těch jednotlivých druhů napříč taxonomickými skupinami motýlů, měkkýšů, obojživelníků, plazů, ptáků a savců. Logicky to není jako veškerá biodiverzita, je to naopak nějaká jako relativně úzká výseč takové té dobře probádané biodiverzity. Čekám otázku pak na rostliny, ale teď si tím nebudu vyplýtvávat čas, ale logicky třeba nějakým hlísticím bakteriím nebo něčemu podobnému jsme se nebyli s to věnovat. Když potom všechny tyhle ty modely vlastně shrneme, tak výstupem je takovýhle gradient vlastně celkové spíš vhodnosti prostředí nebo jeho potenciálu hostit nějakou část, prostě významnou část té biodiverzity živočichů, těch skupin, které jsem popsal. A nad tím jsme potom dále vlastně pracovali z pohledu už vlastně spíš v rámci toho divlentu. Nicméně, tohle to byl podstatný podklad potom pro další hodnocení, takže si trošku tu mapu zapamatujte. Vedle druhové diverzity jsme chtěli hodnotit i habitatovou diverzitu, k tomu jsme přistoupili v celku jako primitivně pouhým vyjádřením vlastně počtu tříd konsolidované vrstvy ekosystému zase v nějaké prostorové jednotce. A jako už teď víme, že to není úplně ideální, ale jako prostě takový podklad jsme slíbili, tak jsme to vygenerovali, ale jako určitě by to stálo za mnohem jako důkladnější zvážení, jak tomhle tomu výsledku přispět. Další takovým třetím blokem těch analýz, které jsme zpracovávali, byla analýza míry antropogenní transformace a fragmentace. To měl na starosti právě kolega Zíka, který od bobra si občas jako se vrátil zpátky prostě z bažin ke stroji a pomáhal zpracovávat tyhle ty analýzy, respektive celý ten jako myšlenkový postup stál hlavně na něm, kdy vlastně
jsme vycházeli z toho, že třeba některé části krajiny jsou cenné z důvodu nějaké prostě pestré mozaiky biotopu, které mohou být třeba ovlivněny i člověkem. A naopak jinde je tou ceněnou vlastností ta územní celistvost, minimální fragmentace, prostě byť třeba ty biotopy jako takové tam nemusí být třeba nějak překvapivé. Takže tím podkladem, který k tomu vlastně vlastnímu vyhodnocení byl využit, byl jakýsi gradient toho antropogeně přírodního nebo od antropogenního ovlivnění prostředí těch biotopů, třeba typicky velkých sídel zemědělské krajiny, až po ty přírodě blízké, přírodě nebo téměř přírodní biotopy třeba některých částí krajiny. Opět jsme tady vycházeli z té konsolidované vrstvy ekosystému. A druhým vstupem byla potom míra fragmentace, jakési ty územní celistvosti nerozčleněné nějakými antropogenními bariérami, strukturami, jako jsou třeba nějaké liniové stavby a podobně. Tyhle ty syntézou vlastně těchto dvou podkladů potom vznikla takováhle souhrnná mapa teda té míry antropogenní transformace, fragmentace, ze které vidíme tady na téhleté jako matrici, kde vlastně nacházíme teda ta území, která jsou málo fragmentovaná a zároveň třeba vykazují nějakou vysokou hodnotu nebo prostě podíl přírodních biotopů a kde tomu je třeba naopak, jaké tam jsou zkrátka rozdíly prostě z hlediska uspořádání těchto možných kombinací. Tady se pak dostávám v tom posledním bloku analýz, které jsme řešili k té otázce vlastně nějaké prioritizace nebo potenciálu třeba vyhlašování nových chráněných území, kdy zase tady v tom případě zejména s kolegou Janíkem jsme vlastně dávali dohromady informaci o tom potenciálu biotopu hostit třeba nějakou významnou výseč biodiverzity na základě těch modelů, které jsem představil před chvílí. A vlastně toho stávajícího rozložení už nějaké územní ochrany, se kterou pracujeme. Protnutím vlastně těchto dvou informací nám vznikla zase takováhle prostě klasifikace krajiny, kdy na jedné ose vidíme tedy onu potenciální biodiverzitu, na druhé pak právě tu úroveň ochrany tak jako celkem nahrubo prostě agregované do třech úrovní. To jsme teda mockrát konzultovali s kolegama z agentury, který to neradí vidí, jo, takovýhle prostě zjednodušování, ke kterým my naopak jako geografové se třeba rádi uchylujeme k různým klasifikacím a podobně. Nicméně domníváme se, že tenhle ten výsledek, který ukazuje právě ta území, kde je třeba vysoká potenciální biodiverzita, to jsou ty hnědé části krajiny, které zároveň jsou minimálně nebo vůbec chráněny, tak přesně by to mohlo být celkem zajímavým podkladem pro to, aby do těchto míst směřoval buď to teda podrobnější monitoring, protože to jsou území, která by potenciálně mohla být z hlediska biodiverzity velmi cenná a zároveň třeba o nich často moc toho nevíme, protože tam zkrátka jako není to rezervace, není to prostě žádná součást jako chráněného území, takže tam třeba málo toho mapování probíhá. A ještě tady si dovolím odbočku, celkem zajímavý výsledek, kdy někdy pár let zpátky měl kolega Vojta Kodet takový projekt na Vysočině. A kdo by čekal prostě, že někde u Pejřimova bude nějaký hotspot biodiverzity, že? Ale jenom prostě tenhle ten impuls, že se prostě někdo vydává do jakýchsi prostě polozapomenutých krajin, kde nikdo prostě právě třeba se studenty nebo s nějakým takovým jako mocným mapovacím úsilím vyráží, tak najednou prostě dokážete generovat spoustu nálezů druhů, které dosud tam nikdo za dlouhý třeba desítky let nezaznamenal. Tak přesně tohle, takovýhle podklad by mohl být třeba vodítkem k tomu, kterak nepročesávat krajinu prostě plošně nějakou prostě rojnicí prostě zoologů, které dokážeme popadnout, ale cíleně se dívat do těch území, která třeba dosud byla opomíjena z hlediska toho nějakého intenzivnějšího mapování nebo obecného monitoringu. Je jasné, že nemá smysl třeba v případě nám HKO Žďárských vrchů, Žďárské vrchy nebo třeba jiných ZHU argumentovat tím, proč vy to tady jako chráníte, teď tady nic není, žádná jako biodiverzita tu zkrátka jako jo, vysoká vám tady jako z téhleté mapy třeba nevyplývá. Logicky, že prostě cílem třeba těchto území není ochrana jenom biodiverzity, ale naopak já nevím, krajinného rázu nebo i třeba geodiverzity nebo jiných vlastností krajiny, ale
ten druhý pohled, kde naopak máme vlastně jako ten potenciál té krajiny hostit nějaké významné třeba zastoupení těch druhů a naopak tam jako to ochranářské úsilí zatím nebylo nijak jako ohromující, tak se domníváme, že by tohle to mohlo být zkrátka rozumným vodítkem třeba pro nějakou další práci. Tenhle ten koncept chceme ještě trošku rozvíjet právě v rámci Divlandu, ale tam to jako dost jako, jak to říci, prostě musíme jako citlivě konzultovat s kolegy třeba z agentury, kteří jako se nechtějí samozřejmě uchylovat k nějakým jako rychlým, nabubřelým závěrům, které s radostí třeba jako provozujeme my. Všechny ty výsledky toho projektu, který skončil teda v loňském roce už, jsou k nalezení na tom webu projektu a ten odkaz na ty naše, na to naši výzkumnou skupinu Speclab už tady zmiňoval kolega Zíka a možná tak užitečný je třeba se prohlídnout i ty mapy na mapovém portálu našeho teda nejen odboru, ale vlastně celého ústavu. Takže to budiš vše tady teda jako většina kolegů, kteří se na tom to podíleli, na tom zapojení, ale ještě bych měl poděkovat celé řadě dalších kolegů, třeba z Agentury ochrany přírody krajiny, z MŽP, za možnosti konzultací a podobně. Tak děkuju, to je vše. Já taky moc děkuju, sešlo se nám tady pár zajímavých dotazů. Vlastně ve světle těchto výzkumů není systém, územní systém ekologické stability překonaný nebo zastaralý, nebo nežádal by si nějakou revizi? No, revizi by si jistě žádal, konec konců mně připadá, že revizi probíhá jako minimálně jako v myšlenkách, teda jako téměř permanentně, ale málo kdy se to překlopí potom jako do té realizace. Ta poslední aktualizace metodiky ÚSES podle mě nebyla úplně jako šťastná, ale o tom se můžeme přečíst jako v řadě článků, třeba nevím, v ochraně přírody, fóru ochrany přírody a podobně. A jak když jsem tu otázku viděl, tak bych chtěl upozornit tamhle na tu poslední mapu, která vlastně ukazuje jakousi konektivitu krajiny nebo habitatu z hlediska právě jako té vhodnosti a zároveň nějakého prostě propojení. Je to zase výsledek nějaké opakovatelné, ve světě běžně prostě používané metody, která vlastně minimalizuje nějaký subjektivní faktor, který se typicky při tom expertním vymezování ÚSESu objevuje. A takže jako to je jako jedna z cest třeba, která by možná při nějaké aktualizaci nebo revizi ÚSESu se mohla uplatňovat. Principy, které se běžně prostě na západ třeba od nás jako využívají. Super, děkuju. Je reálné opakovat hodnocení fragmentace například jednou za x let a znáte výstupy fragmentace od firmy Evenia, my je používáme v rámci našeho hodnocení, jsou srovnatelné? Jako s Petrem Andělem z Evernie jsme měli několik projektů, vlastně troufám si říct, že jako on vlastně nás jako, tak jako inspiroval třeba k některým jako tématům, který jsme potom dále rozvíjeli, ale zároveň teda musím jako neskromně říct, že jsme dokázali třeba do těch projektů vníst nějaký nový přístupy než ten klasický jako koncept UAT, který v zásadě pochází někdy ze 70. let minulého století, kdy právě ty jako teorie třeba vodivosti, elektrických obvodů, nebo jak to překládat, nebo prostě mapování třeba té cesty nejnižších nákladů, které se běžně v těchto těch jako nástrojích třeba používají, tak ty zkrátka jsme do toho vnesli. Kolega Zíka je konec konců autorem vlastně publikace, kterou vydala Akademie, je to v zásadě jeho přetištěná jako diplomka, která se zabývá jako rozvíjením nových metod míry kvantifikace fragmentace s využitím třeba takových metod jako effective mesh size, který se zase používají třeba jako indikátor na evropské úrovni a podobně. A vlastně v nějaké spolupráci s Ministerstvem životního prostředí by se měla jako do budoucna právě pro nějak jako jeden z těch indikátorů tahle ta metoda effective mesh size zahrnout do těch klasických jako ukazatelů, které se objevují třeba v ročence, takže uvidíme, zda to bude fungovat.